Takže čau lidi, vítejte u nového videa a dneska si zahrajeme nějakou tu mapičku a jsem tady s Asíkem. Čauko. Elo, elo. Dneska jdeme na sněh. Let's go. Doufám zase, že jsi si přezul gumy. Tomu ver. Jo, no tak já nevím, ty vole. Já mám svojho custom. Já jdu máš custom. Já mám custom. Zegolek. Žigulik, žigulik, řekni more za kolik. Pojďme na to. Tak, mohl si. Jsem se jenom otočil od tebe, ne? Ale doufám, že s customou mi to pojde lepší. Jakože jo, no. Myslím, že tam mám duck gumy, ale nevím, že či... Máš offroadový. Podle mě toto nie sú offroad velmi. Nebo, no možná ne, ty vole. Možná spíš... Pěkně. Jako to buchlo. Jo, a já letím mimo. Že jsem mimoň. To už nepamětám celkom. Ojoj, ojoj. Okej, okej. A nie. To by to možná půjde líp, že máš custom. Nevím, akože mám to vyupgradované, ale nevím, že či to pomůže, lebo... Zatiaľ. Kdyby si tam měl offroadáky, ty vole, možná by to bylo grip. Gumy, tak by to mohlo být dobré. Mhm. No, ty offroadové by byly dobrý na grip, to by bylo luxus. Na to. Jo, tady je tady ta sekce, jaj. Já jsem ještě chytnul Volorite. To jo, potom. Tak jedu, ne? Aha, pojď. Checkpoint první. To ještě, aby se nespadnul. Full speed. Čo to tu běhá? Opa. Jsem dostal šmý kusok, ale checkpoint mám, takže pohodička. Já jsem chtěl nechat ten GTA mod a říkám si, ty vole, radši ne. GTA mod by byl sranda, jakože. Byl, no ale. On tě strelil troška. Bylo, no, bolest by to byla. A hlavně ty budeš mi asi neprůstřelky, že? Asi jo. A já jsem v prdile. Přímo před tím checkpointem, tam je ta blbáta, jestli si pamatuješ. Teda za tím tónným rožkom je mína. Já už to budu mít. Easy, easy. Jenom tady prostě nesect. Já mám checkpoint, mám checkpoint. A toto je celkom pohodička. Len kebyže nevím o těch mínách, tak to... To je ono. To by muselo být zle. Dobrý, já už jedu i za tebou. Mám checkpoint. Yes, já už jedu pomalu za tebou. Čo je toto za skoro prasa? Tu nás iba po nepostranách. Já nevím, kdo hrál jsem to minule, to nepamatuju. Nevím, či si to ne minule dohrál, myslím, že hej. Yes. To hrali aj s Proxom. Já vím, no, ale já si to nepamatuju. Se rozbil sklo, ale troška šmík jsem dostal. Jo, jo. Pohodička, pohodička, vytočil jsem. Teraz jen dole. Co bylo záludní tady? Přesně. Kde jsi ty? No za tebou! Aj. Opa, jsi už za mnou? No! Si ma dobehol, no toto. Sa mi nepáči veľmi. Ojoj. Tu na ne máme ísť dole? Ja si to nepamatuju. Jo, máme. Jo. Jaj, to je tady to! Jo, na ty boosty, no. Na ty boosty treba dávať pozor, lebo ťa to vyboosti dopred, ne? Jo. Málem jsi to chytil, že? No, ale ono to nebrzdí prostě. Nebrzdí, no. Nebrzdí to. Ojoj, ojoj. Prostě boost. Nebrzdí vůbec to. Že se chytíš iba kusok a už... Jo, to je ono. Jo, tady vlastně dolů.
Ne, proč se mě... Já jsem za boostami. Dobrý. Ojoj, toto je vlastně to dlouhé, čo? Jo. Tady je ten Voloride, jakože. Prejdeme opatrně. Ty koko. What the fuck, co to bylo? Čo to tam? Išlo také auto po ulici a znělo, jak keby, že tam one stoly prenášají. Ojoj, tu na je ten Voloride taký menší. Yes, yes. Tu na je treba ísť iba pri stenu, myslím. Jo, jo, jo. A pomaličky tam nájsť a do toho checkpointu zísť. Yes. No do Voloride-u, ojoj. Ojoj. This is not good. Mayday, mayday. Jo, tady teď začíná tohlenstvo. Jo, jo, teď tady začne tohlenstvo, co jsme vždycky přeletěli. Pokud teda už jsi dole. Já jsem ten Wallride troška... Vošulil. ...šmík v něm. Takže musím ho robit znova. Ale to není. Žádný problémik. Troška vieš, jak si išiel ty predo mnou, tak si tam určite naplul na tú cestu, že som dostal šmík. Ne? Jasný, jasný. Jasné, jasné. Do frása ďalší šmík, prosím, zober to. Let's go, ani som nespadol. Kámo, tak. Ja som to nedomrzdil. Ja som nespadol. GG, easy. Profesionálny drifter. Drifteri, more drifteri. Takhle to možná, ty vole, hlavně ne mimo, hlavně ne mimo. Kokot. Já co? Dobrý, mám to. No a teď na druhou. Ale to už taky víme, že jak toto. To už taky víme jak, že? Co tam kuta? Zdravíčko, jablíčko. Potřebuji zpomalit. Ne, ne, ne mimo opu. Rosíku, zklamal jsi mě. Kam letíš, vole? Let's go, mám to, mám to. Pěkně. Schlamal si mě schodil. Teraz dozadu se treba rozísť, čo? Jo. No. No, toto nefungovalo. Jo, u mě taky ne, neboj. Ty zase budeš mít rychlejší speed, to by to bude v pohodě, podle mě. Úplně odzadu, úplně. A předtím... Ne, retarde. Opa. Dežo! Opa. Ping, ping. Jakový ping, ping, vole. Jo, ping, ping. Já za nič nemůžu. Ne, mimo. Asiku. Aha, dobre. Ojoj. Nooo. Borec, ty jeden. Taky jsi spadnul? To za teba som spadol, za teba. No, tak to je dobře. Normálne, poď sem. Poď sem. Však počkaj, zajac. Borec, navrhujem ti ísť dole. Do frása. Díky. Nedal si to, GG. Dal no. Jo, mám checkpoint, díky.
Jaký máš pocit? Ne, no. Já se k tobě už nemůžu vrátit, bohužel. Jo, to je tahle trubka. Vím. A díky, tak checkpointík. Kde jsi? Pane, kde jste? Troška jsem dole, no. A jakože... Ale díky tobě jsem to dal. No, no, iba vďaka mne. No. Jsem dobrý kamarád. No, právě, já se taky říkám. No. Au. Já to vyhraju za tebe. A jo, já jsem to dal, už jsem hore. A teraz je tu táto trubka, čo? Jo. No tu na iba sa treba točiť. Yes. S mierným náklonom. Yes, yes. Boost. No ale pak začíná ta skákání přes tuto blbost. Tý trubce a pak přes... skočit přes tu vzducholoď. Blbý sklo. Ty možná budeš... Ty budeš mít výhodu vzducholoď, jestli si pamatuješ. Jejda, hej. Dobrý, já už jsem jí přes to. A sa točím. A checkpoint, nie, nie. Já jsem byl před checkpointem, len jsem ztratil speed. No, já jsem teď konečně doletěl. Já jenom slyším ty boosty. Já jenom slyšel ty boosty. No a teď tady jsou ty briky. Jo, minule jsem to dojel. Před proxem vlastně, ne? No já jsem v prdele. GG. Že tenhle je ten pojebaný brik. GG, vole. Dobrý, teď už to možná doletím, dobrý. Dobrý, mám to. Já slyším ten tvůj motor. Tohle je utrpení, tahle stačí pro mě. Dobrý, já se to mám. Jo, mám to. Dobrý. Zajímavé. Nemáš nízký podvozek? To mám čo najnižšie. No tak proto. Možná i. Proto. To je taký problém. Ó, mám checkpoint, let's go. Já nevím. Nice. Já nevím, je to možný, že to bude i tím, že máš úplně nejnižší. Akože mám to najnižšie, ale dal som to, takže... Nice. Já teď budu čekat na tebe, protože já jsem před finishem. Ojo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 j
Že já jdu do finisha. Pokud teda do... tak nedoletím, mě to dalo boost. GG. GG, vole. Mě to prostě dalo boost. I když nemělo. Tak to, ty vole. Je to správně, nemělo dát boost, ale dalo mi to. Pěkně, no. Celkem pojeb. Jo, koukám, že ty se taky respawnul. Jo, já jsem to skoro mal, len prostě jsem to hitol. Okej, okay. Jo, jde, troška. Stěna. Dobrý, tak si užij cooldown. Ojoj. Cože? Ono mi to nevzalo? To je dobrá pičovina. Takže dobrá pičovina, vole. To si děláš prdel, ne? Ty jsi to měl nahoře? Když já jsem do tebe narazil? Pojď, prosím, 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 let's go, první, GG. Normálně reklamuju mapu, vole, rozbitá mapa. Rozbitá mapa. Kámo, můžeš, prosím. A ti potom ukážu, jak mi to nevzalo ten. No, teď budu mrtvej, no. To nedám, já to nestihnu. To nestihnu kvůli mapě, boje. Pojebaný. Mrtkovina. Díky moc, že jste se koukali, zatím bye bye.